Ne, lidi, lidi, čau. Dneska vám říkám, more, vám potečou taky chcance z návy, to jste neviděli. Hele, tam vzadu nastupuje more Ferko do autoškoly. More Ferko jde autoškola, já jsem tam narval skrytou kameru. Já vám říkám, potečem. More, to je dobrý kočár, ty ve, dobře. Ferko. I ta barva dobře vybrali, černá, pěkný, pěkný, hezký, ladí. Ladí, pěkně leskne, všecko dobrý. No tak začneme. No more, dobře, tak pojdej. Co první si zkontrolujeme před nastoupením do auta? No první musí zjistit, jestli nejde majitel vozu, more, víš? Pukneš? Hej more, nikdo nejde, jdem, pojďte, pojď. No, dobře. Tak, dneska pojedeme na Bílou horu. Bílá hora? No more, tak tam já nejedu, vole. Tam já se bojím, tam nejedu, tam mě nikdo nedostane, more. No nejedu. Černý most by byl v pořádku? No more, tak Černý most, jo, vole, tam... Ne, to je dobrá, to je jiná kávička, tam se potká Žanetu. Kdy to bylo číslo pod tím mostem, more, to bylo tak dobrý. Tak se připoutejte a nastartujte se. Připoutat, jo? More, já když vidím ten pás. Ti říkám, včera jsem připoutal Žanetu, more. Ty a ta izolačka, ta lepila. Já ji nemohl normálně. Nastartujte. No nemohl jsem normálně odlepit, ne? Nastartovat, jo, tak. More. Nechci, vole. Jo, už naskočila, ty a tam přede, more, jak černá kočka. Jeden pot je bude píška. No more, co je tohle za bílou voňavku? Proč nemáš tady nějaký černý? Prosím tě. Slyšíte ten motor? Slyším. Chtěl byste raději zkusit trojku? Trojku? Co to meleš, ty jedna bukyčácká dilino, já ti dám trojku, ty. Trojka dobrý, jedna, dva, tři. Vymyslel jsem rychlostní stupeň. No. No. No, čím, more? No. No, more. No, more, co se tady procházíte? Ty máte tamhle přechodné, vy diliny bílí. No, nekoukej na mě, kam chodíš, ty. No, tak, co? Já ti dám, počkej, vole, že nepřel nohy, vole. Mistře, vole, jedu, vole! Cítím z vás disharmonii a nesoulad. Pustím vám raději hudbu. More, more, co to pouštíš, vole? Co to pouštíš za bílý sračky? Ty vole, přepni to, nebo ti vyříznu játra, vole, dělej! Přepni to, ti říkám! Pozor! More, to byla zacha! Ty vole. Jste asi přejel člověka. A more, ta už tam ležela, ta babka. No zvedej se, dělej, nebo ti přejedu kotníky, ty, tání míč, ať jdem. Nejezděte, hlavně nikam nejezděte. No a more, tam se něco muselo jako přihodit. Tady bych ale moc dlouho nestal. Hele, tady bych nestal moc dlouho. Jo? Ne, tady to je jako Šafaříkovka ulice, tyhle, tady bych jako fakt nestal. Tady se more jenom otočíš. No, i to říká more, tady jako zjedu pecky, koukej. To není možný! Ty vole, jak jste to dokázali takhle rychle! No ty tak, vole! Ne, more, šefičku, ty vole, tak geny nezapřeš, ne, more! Ale já to mám na leasing, chápeš to? No. Já to mám na leasing! A nechceš volat? Nechci, vole! Ne, more, jak říkal Ferko, geny nezapřeš. Geny nezapřeš. Jednu bílou orchidej nás mi nic dýt. Natáčíme a došel nám benzín, tak Ferko jde kupovat benzín. Já vezmu za paječku, ne? Máte jednu paječku? Mám 49 korun. Hore ven za 36, stačí litr. Přesně litr, ano, aby si nechal výško. To si ze mě děláš prdel, ne? Ty vole, vypni to! Nebo tě požežu, vole! Tě vyříznu játra, vole, tě požežu, vole! Já se posledu, ti vyříznu játra. Mě vylít, vole, i nůž ruky, ty pičo. Ty vůbec nejka mi zase. Hello.